Koukejte tu. Musela se hodně snažit. A když si já utrhnu něco dobrého ze stromu, musela tak hodně natáhnout se. A když dospěla, měla krci dlouhý jako maminka a moc se to radovala. A díky tomu, že měla tak, ten krk tak dlouhý a mohla být až za zoologické zahrady, uviděla pejska jménem Axi. A Axík byl hodně, ale hodně mlsnej pejsek. A proto se rozhodli si jednoho dne, jde do cukrárny a koupí tam dort. Dort ochutnal, ale něco se mu na něm nezdálo. A vůni dortu bylo cítit až do konce města. A ty si musím hájit. Takže jsem tak měl jsem. Vůni dortu bylo cítit až do města. Města. Kde jí zaznamenalo vlk? Vlk, který byl zrovna na lovu. O čeho, co to bylo? Na lovu kojotů. A během neúspěšného lovu kojotů potkal vakovlka. Vakovlku, pojď, přestaň hrát a pojď, jsi hladovej. Vakovlku. Vakovlku, jsi hladovej a pojď. A ne, ne hladovej. Během neúspěšného lovu potkal vakovlka. Kluku se na sebe dívali. Pak se očuchávali. A nakonec zjistili, že by z nich mohli být dobří kamarádi. A potom vlk, vakovlka, upozorili na úžasnou vůni z cukrárny. A proto se oba vydali za Axíkem. Axík jim nabídl k ochutnání dort, který koupil. Ale ani vlkovi, ani vakovlkovi dort moc nechutnal. A proto se všichni tři rozhodli, že půjdou k někomu domů a opečou si svůj vlastní dort.